Říká se, že když chcete mít objektivní informace o sporu dvou lidí, musíte si vyslechnout celý příběh z obou stran. Nedávno se mi stalo, že jsem byl obviněn z něčeho, co se stalo, protože to říkal ten a ten a je to pravda. Tak jsem se svého žalobce zeptal, jestli by si nechtěl vyslechnout i moji verzi příběhu. Když jsem svoji verzi odvyprávěl, ze žalobce se najednou stal obhájce. Uvědomil si, že nebyl objektivně informován, že znal pouze jeden pohled na věc. Abychom se jako lidé dopátrali podstaty příběhu, je někdy třeba vyslechnout, prostudovat si i víc než jen dva pohledy na věc. Každý příběh se skládá z mnoha střípků. Je třeba je postupně všechny objevit a složit k sobě. Jen tak vznikne ucelený obraz, podobně jak je tomu u pucle. Když se o samotě modlil a byli s ním jeho učedníci, otázal se jich, za koho mne zástupy pokládají? Oni mu odpověděli, za Jana Křtitele, jiní za Eliáše, někteří myslí, že vstal jeden z dávných proroků. Řekli jim, a za koho mne pokládáte vy? Petr mu odpověděl, za Božího Mesiáše. Když bych se vás zeptal, jakou barvu má světlo, předpokládám, že většina by odpověděla, že bílou. V podstatě to tak nějak je, když to není úplně přesné, ale ze školy, z hodin fyziky si pravděpodobně pamatujeme, že pokud světlo projde optickým hranolem, rozloží se a najednou zjistíme, že je vlastně složeno z různých barev. A když ty jednotlivé barvy onoho spektra necháme ještě jednou projít, opět optickým hranolem zase se nám spojí do našeho světla, které známe a které vidíme kolem sebe. Je to vlastně úžasné, že právě toto spojení několika různých barev vytváří to, co prozařuje potom náš život. A když čtu Bibli, někdy si uvědomuju, že je to podobné, když nám jednotlivé spisy vypráví příběh Ježíše. V Novém zákoně máme 4 evangelia. A já jsem si někdy kladl otázku, jestli by to nebylo jednodušší mít pouze jedno. Ale čím více je čtu, tím se zjišťuji, jak úžasné je složit ten pohled právě ze 4 různých úhlů. Nejsou to 4 Ježíšové. Jsou to 4 pohledy, které podobně jako barevné spektrum se skládají dohromady. A tak to společně vytváří důležitý obraz Pána Ježíše. A kdyby některý z těch pohledů chyběl, něco důležitého by nám scházelo. Za nejstarší evangelium bývá považováno Markovo evangelium. To napsal čtenářům, kteří žili v římském prostředí. A římské prostředí si cenilo silných hrdinů. A proto i Ježíš v Markově podání je Boží syn, který je silný a mocný. Tam, kam on přichází, se dějí velké věci. Nemocní jsou uzdravováni, mrtví vstávají. Je to zkrátka ten, který do života, kde člověk cítí svou slabost, může přinést něco velkého a převratného. Matouš, na rozdíl od něj, adresoval své evangelium a svůj obraz Ježíše židovským čtenářům. A proto jej také popisuje trochu z jiného úhlu. Představuje jej jako zaslíbeného potomka Abraháma, ale také krále Davida. Snaží se ukázat, že právě on je onen zaslíbený mesiáš, na kterého se tak dlouho čekalo. A proto ho zasazuje právě do kontextu celých dějin. Jak Pán Bůh vedl dějiny a proč v určitou chvíli bylo třeba, aby přišel Ježíš. No a Jan, který je zcela jistě nejmladší v tom pořadí, kdy evangelia vznikala, u svých čtenářů předpokládal, že předchozí evangelia už znají. A proto se ani nezaměřuje na vykreslení celého Ježíšova života, ale nejvíce prostoru věnuje jeho závěrečnému týdnu, následné smrti, ale také vzkříšení. Jakoby chtěl říct, že pro něj je Ježíš v prvé řadě tím, který za nás zemřel a potom znovu vstal, aby nás zachránil. Všechny tyto 3 obrazy jsou pro mě důležité. Záleží na tom, co právě v životě prožívám. Podle toho je pro mě důležité, co je zdůrazněno, kým je pro mě Ježíš. Ale musím říct, že v poslední době je mi obzvláště blízký pohled právě Lukášův a jeho evangelium, které v těchto týdnech studujeme.
Bylo totiž napsáno lidem, kteří žili v řeckém prostředí. A je pravda, že i my dnes jsme silně ovlivněni právě řeckým prostředím. Nabízí ještě trošku jiný obraz Ježíše, o kterém prozatím nebyla řeč. V Lukášově podání je Ježíš někdo, kdo je součástí naší velké lidské rodiny. I on je potomek Adama a Evy. On je ten, který nám rozumí. Je to citlivý Ježíš, který se raduje s radujícími, ale který také pláče s plačícími. Je to Ježíš, který má porozumění pro slabé. Ježíš, který se vždy zastavil u nemocných. Který dokázal dát dostatek svého času těm, na které si nikdo jiný neudělal. Ježíš, který si vážil žen, Ježíš, který si vážil chudých a lidí na okraji společnosti. A tak když nad tím přemýšlím, potřebujeme vlastně v životě všechny čtyři obrazy. A když teď studujeme Lukášovo evangelium, může to být pro nás další podnět, abychom viděli Ježíše opravdu takového, jaký je. A moc bych vám přál, aby se ty čtyři barevné paprsky mohly i ve vašem životě slít tak, aby z nich bylo světlo, které prozáří váš život.